A on má na úvod pár samozřejmě takových informací a zdravic a já mezi tím poprosím naše hosty, aby se posadili, poněvadž na ně dojde i hned poté, co uděláme takzvanou, jsme se domluvili s Danem Oskariádu, poněvadž bude děkovat všem těm v posledním dní, kteří festival Jeden svět organizovali a kteří se na něm podíleli. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý večer tedy. Já budu na úvod stručný, protože jsem v podstatě ten poslední, který by měl dneska na pódiu mluvit. V podstatě je toto poslední taková významná, nebo v podstatě jedna z posledních akcí festivalu Jeden svět Ostrava, který se konal v Ostravě po 15. Organizuje ho každoročně Člověk v tísni. Probíhal od minulého čtvrtka a byl pro nás potěšením ho pro vás připravit a musíme vám, ale hlavně i ostatním divákům, kteří celý týden chodili, poděkovat za to, že jste chodili, že jste byli příznivci, že jste se účastnili debat a že jste tomu festivalu dali tu tvář, jakou měl. Jenom mi dovolte to krátce shrnout. Promítali jsme přes 30 filmů, promítali jsme je v 5 kinech v Ostravě, pořádali jsme k tomu doprovodné akce, proběhla řada besed, mimo jiné s panem Markem Štysem, šéfem humanitárních akcí Člověka v tísni. Proběhly debaty k jednotlivým filmům, proběhlo divadlo Kruh naděje, divadlo, který je složen z herců, kteří jsou bezdomová, žijí v azylových domech. Proběhly performance a zároveň jsme i s antikvariátem Firuči a respektive se spolkem Krásná Ostrava okrášlili přívozký podchod, ten, kterým se jede z Mariánsko-Horské kolem Cihelní směrem k hlavnímu nádraží, takže i to byla naše práce a o tom vlastně ten celý festival byl. Festival byl letos o práci, bavili jsme se o práci i s dětmi ze škol, zvali jsme základní školy, střední školy, navštívili je stovky žáků a studentů z Moravskoslezského kraje v těch 5 kinech, chodili dopoledne, taky jsme s nimi občas besedovali. A samozřejmě spousta práce byla i na straně organizátorů, to je ta Oskariáda. Ne, že bych si asi ty jména nepamatoval, ale jsem velmi snadno schopný na někoho zapomenout, takže pokud můžu, tak bych hlavně poděkoval někomu, kdo tady není. Dělali jsme to ve spolupráci s mojí ženou a to je hlavně ta zodpovědná za to, že to všechno proběhlo hladce. Byly nachystány všechny smlouvy, byly nachystány všechny programové věci a všichni byli spolu korespondenčně domluveni, takže dovolte mi, abych poděkoval hlavně Kristýně, která je dneska na služební cestě. A dovolte mi, abych poděkoval Petře Uvírové, která s váma komunikovala prostřednictvím Facebooku, která vydávala tiskové zprávy a umožňovala nám v podstatě komunikovat i s médií a dávat vám na vědomí, že se něco bude konat. Takže to byly takové ty tři stěžejní pilíře a poslední pilíř, který tomu dával vlastně tu tváře Míša Lajman, která vlastně fotila celý průběh festivalu a díky tomu budeme mít pěkné fotky a budeme mít na co vzpomínat. Tak zamávejte do fotoaparátu. Díky moc. Ať nezapomenu, Lenka Lovicarová a Ondřej Kamonický, organizátoři Jednoho světa v Praze, bez nich bychom spoustu věcí nemohli udělat, nebo respektive oni nastavují ty pravidla, oni nastavují ten způsob, jakým se to dělá a dělají to velmi dobře. Jarmila Kučerová, Renáta Jordová, Ilona Rozehnalová, Halka Richterová, Eliška a další holky, to jsou lidé, kteří stojí za těmi kiny, kinem Art, minikinem, klubem Atlantik, starou arénou a zapomněl jsem na jedno kino, antikvariátem Fiducia, tam, kde se všude promítalo, bez nich bychom to zase nebyli schopni udělat, takže i za to děkuji. A v neposlední řadě, ten, kdo pracoval nejlépe, protože zadarmo, tak to byli dobrovolníci, tak i těm děkuji. Dobrovolná práce udělala obrovský kus, který je třeba neviditelný, v podstatě i pro mě, ale vím, že bez toho by spousta věcí nefungovala a nestihl jsem vnímat úplně všechno. Kristýna to stihla vnímat a musíme se sejít na pivo a samozřejmě si poděkovat. To, čeho si vážím nejvíce, je přijetí pozvání na dnešní večer pana Karla Schwarzenberga, bývalého ministra zahraničí a kandidáta na prezidenta České republiky, která Aleže představí tady ty dva hosty významné a pane Radimě. Ale Žichelka. Děkuju vám, děkuju strašně moc, že jste přijeli, protože téma Ukrajiny nezarezonovalo ve filmech. Ty dokumentární filmy o lidských právech neměly ani jeden mezi sebou, který by úplně reflektoval, ani nemohl, protože ty věci začaly celkem nedávno, takže nemohl reflektovat situaci na Ukrajině. Přemýšleli jsme, kdo by této situaci dal ten význam, který podle nás má, protože když si čtete informace o Rusku, o tom, jakým způsobem jejich média fungují, jakým způsobem funguje jejich aparát, není to taková pohoda, jako když si o něčem takovém čtete v Sýrii, která je tisíce kilometrů daleko a má mnohem menší geopolitický vliv na Českou republiku než samotné Rusko. Proto jsme si řekli, že ta situace je dobrá k debatě a je dobrá k debatě s někým, kdo tomu rozumí, kdo se tomu věnuje celý život, o těch věcech ví.
relativně v České republice možná je z těch nejpovolenějších, kteří o tom mohou mluvit. Takže toho já si velmi vážím, že to pozvání přijali. Děkuji vám, že jste tady. A slovo předám dalším hostům. Díky Aleši, že se ujmeš moderování dnešního večera, což zase já bych asi nedokázal, tak pohoduji. Takže děkuji. Díky. Samozřejmě opak je pravdou, protože Dan Končina je velmi, velmi nadaný, jak slovem, tak i fyzicky. Tak, přátelé, dnešní diskuze bude samozřejmě o Krymu, o té aktuální situaci. Jeden svět tady tímto zareagoval úplně úžasně, rychle a fantasticky. Děkujeme samozřejmě našim hostům, kteří také rychle zareagovali. Bylo to od pondělka velmi hektické. V pondělí telefonovali, že přijede Karel Schwarzenberg, ve středu telefonovali, že s ním přijede Jaromír Štětina. A před 5 minutami se mi tady nahlásil můj třetí host, pan Luděk Niedermayer, kterého tady srdečně také vítám. A pojďte už tady jako za námi, poněvadž pan ex-viceguvernér České národní banky nám v tuto chvíli dá vhled do té nejaktuálnější situace, a to bych poprosil, aby se nějak v krátkosti zhrnul sankce Evropské unie vůči Rusku, jak to probíhá, jaké to bude mít dopady a vlastně co si všechno pod tím můžeme představit a zdali český člověk má tím být finančně nějak ohrožen. Dobrý večer, dámy a pánové. Jenom velmi krátce, protože to, o čem tady budete mluvit, je vážnější než HDP nebo nějaké miliardy korun. Já když jsem byl minulý týden pozván do televize, abych trochu o tady tomto mluvil, tak poté, co jsme domluvili o tom, co vážného se děje, tak tam byly šoty o výrobcích českých lokomotiv, výrobcích českých piva a tak dále, kteří mají rozpracované kontrakty do Ruska. A hovoří se o tom, co s těmi kontrakty bude. A není to jenom česká specifika, ještě předtím londýnští bankéři v City začali být na poplach v obavě, zdali sankce proti bohatým Rusům nepoškodí pověst City jakožto bezpečného přístavu pro peníze všeho druhu z celého světa. Já bych teď chtěl říct svůj názor, že to, čemu čelíme, a nejde o situaci na Ukrajině, ale jde o chování Ruska, je tak závažný problém, který se dá velmi těžko měřit věcmi jako je HDP nebo miliardy korun. Jakkoliv nezaměstnanost, hrozba to, že lidi přijdou o práci, je velmi vážná věc, a zejména v České republice, v regionech, jako je váš, si to uvědomujete určitě, tak to není to, co by mělo determinovat asi naše chování. A to nejenom proto, že v případě, že se nepodaří jasně postavit tomu, co se děje, tak nás v budoucnu zřejmě bude čekat problém větší a podstatně nákladnější. Čili proto je, myslím si, užitečné, že já v tomto panelu nebudu a jenom na úvod řeknu něco málo o té ekonomické stránce, protože opravdu teď řešíme něco vážnější než to, že se nám sníží možná v případě ekonomických sankcí náš vývoz do Ruska, což je něco, co se podle mého názoru, jak řeknu za chvíli, stane taky onak. Kdybych to chtěl uvést do řeči čísel, tak Rusko je velmi významný obchodní partner České republiky s velmi dynamickým nárůstem. Ten nárůst je dvojciferný, dokonce v oblasti vysokých dvojciferných čísel. Poslední data, která jsem viděl, jsou tedy za rok 2012, tehdy to bylo něco málo než 4% českého vývozu. Což vzhledem k tomu, že český vývoz je velmi, velmi vysoké číslo, tak se bavíme o částce nad 100 miliard korun v roce 2012 a pravděpodobně více než v roce 2013. Což se zdá, že je opravdu velmi, velmi mnoho peněz, velmi mnoho pracovních míst, velmi mnoho daňových příjmů, ale zároveň je to výrazně méně, než kolik vyvážíme, tuším polovina toho na Slovensko. Méně než vyvážíme například do zemí, jako je Británie, Francie, a tuším, je to jenom 1/8 toho, co vyvážíme do Německa. Čili to je prostá řeč čísel. Ovšem, podle mě, co je podstatnější, v okamžiku, když se začneme mluvit o těch ekonomických vztazích, tak se tady hovoří o riziku, že si pokazíme naše ekonomické vazby na zemi, která je náš významný obchodní partner. Můj názor je, že ty vazby byly nenapravitelně již poškozeny nyní a nikoli v našem rozhodnutím, ale chováním Ruska. K tomu, abyste s kýmkoliv obchodovali, potřebujete podle mě minimálně, kromě toho, abyste měli produkt, který se dá uplatnit, potřebujete dvě věci. Potřebujete nějakou elementární důvěru, která dlouhou dobu ovládala vlastně veškeré obchodní vztahy, a v poslední době, v posledních nějakým století či více, k tomu také potřebujete nějakou právní pojistky, že to, co se stane, bude honorováno. A to jsou ty základní předpoklady pro to, abyste s kýmkoliv mohli obchodovat, ať už přes hranice nebo uvnitř státu. Se pamatujeme na chování Ruska, tak vidíme, že Rusku se podařilo
porušit snad veškerá psaná či nepsaná pravidla soužití mezi státy. Ty z vás, kteří dneska četli noviny, tak v jednom článku je tam flagrantně popsáno, jaké dohody, které v posledních několika málo letech Ruská federace uzavřela, byly porušeny tím chováním. To znamená, že prostě ta důvěra tady není. Ta důvěra tady není a nemůže tady být také perspektiva pro obchod, pokud se toto zcela zásadně nezmění. Čili pokud tady někdo říká, že nastoupením nějakých ekonomických sankcí dojde k narušení obchodních vztahů, tak ty vztahy už jsou velmi, velmi silně narušeny. Uvědomme si také to, že při obchodování s teritorií, jako je Ruska, Ukrajina, velká část toho obchodu spoléhá na státní pomoc. Na státní pomoc ve formě exportního pojištění, pomocí exportní pojišťovací společnosti, což také mimo jiné znamená, že bez té státní pomoci bylo velmi obtížné tyto věci poskytovat a bylo by trochu zvláštní, kdyby státy podporovaly obchod se státem, který se chová tak, jak se chová. Já bych to shrnul, myslím si, že to v žádném případě nemůže být ta důležitá záležitost, která bude determinovat reakci Západu na to, co se děje. A pokud uvažujeme o poškození nějakých obchodních vazeb, tak k tomu již došlo. A došlo k tomu bez našeho přičinění. A oprava tady tohoto bude velmi obtížná a i v případě, kdyby se věci zcela zásadním způsobem otočily, což opravdu takhle nevypadá, tak myslím si, že důvěra v těch obchodních vztazích se bude budovat velmi komplikovaně. Děkuji moc, panu Dingovi. Ještě předtím, než dáme slovo vám, tak já bych chtěl poprosit oba dva pány, aby nás trošičku uvedli do problematiky, která v tuto chvíli hýbe celým světem. Tak nejdříve poprosím pana Karla Schwarzenberga. Řekl bych následující. Jsou historici a docela renomovaní, kteří tvrdí, že nejkratší století, co bylo 20. století, až trvalo od roku 1914, kdy začala první světová válka, do roku 89. Pak začal mezidobí, který vlastně s tím předešlým neměl co dočinění. Toto šťastné mezidobí trvalo přesně 25 let. Teď očividně se nám stává to, co stalo v minulém století. 21. století začíná zase rokem 14. Uvidíme, kdy bude končit. Proč to říkám? Poněvadž během těch posledních 25 let jsme v Evropě mohli žít v relativně velké bezpečnosti a jistotě. A popravdě řečeno, i v posledních tak 20 letech Sovětského svazu i sovětští vůdci spíše dbali o své renomy a neradi porušovali smlouvy, které uzavřeli. Vzali si tak, když nejednali dobře, aspoň jisté formy dodržovali. Jak známo, než pochodovali v srpnu 68, tehdejšího Československa, tak si nechal Brežněv předtím od Biláka a spol poslat zvací dopis. Tentokrát se na tyto věci nedbalo. Ten zvací dopis z Ukrajiny přišel, když už ruský vojska na Krymu byla. Tedy tady se o to vůbec nestaralo. Při jiných konfliktech, ty někdy vypuknou, probíhá dlouhé jednání předtím. Popravdě řečeno i před přepadením Československa v srpnu 68 bylo jednání různý v Černé Bréně a tak dále. Než západní mocnosti zahájili útok na Miloševiče ve Srbsko, tak tehdejší ministryně zahraničí Spojených států Madeleine Albrightová jela do Bělehradu, snažila se přesvědčit prezidenta Miloševiče, aby zastavil vyhánění Kosova z Kosova a ty kostosti představili, aby byl klid zbraním. Což se nepodařilo, potom přišly tedy ty kroky, které vedly ke kapitulaci Srbska. Tentokrát žádné jednání neproběhlo, níž prostě na Krym vnikly ruská vojska, nejdřív
bez odznáčků na uniform. To byl jediný rozdíl, že si ty odznáčky a vyznamenání předtím sebrali. Tvrdili se, že to sebeobrana, blbost. Novináři, kteří tam byli, slyšeli, jak mluví, tak zjistili, že jsou to čistokrevní Rusové a někteří dosti dalekých oblastí Ruska, různý kozácký útvary a tak dále. Poprvé po dlouhých desetiletích máme jasné přepadení jednoho státu, odebrání mu teritoria, přivlastnění se, dneska by poslední dokumenty podepsány včlenění Krymu do Ruské federace, a to je takové nehorázné porušení mezinárodního práva, že už jsme opravdu desetiletí nic takového neviděli. Když předtím se ztratil území, ano, Finsko, který je v válečním stavu se Sovětským svazem, se musel vzdat Karelie po druhé světové válce. Byly kroky, ale vždycky to bylo přece jenom nějakou předehru. Teď žádná předehra nebyla. Vladimír Putin nařídil, ať tam ruská vojska vstoupí, obsadí to a připojí to ke Krymu. Přičem se tvrdilo, že Krym byl od věky ruský, no, je to od konu 18. století, tedy v době, kdy u nás vládl císař Josef II., to dobili teprve Krym, kníže Potěmkin, a zrušil krymský chanát, ale do druhé světové války většina obyvatelstva tvořili krymští Tataři, tedy domorodé obyvatelstvo, které tam po staletí bydlelo, a pak taky mnoho Ukrajinců. To se změnilo během druhé a po druhé světové válce, poněvadž během druhé světové války byli vysídlení ubozí Tataři, rozptýlení po celé střední Asii a Sibiři, někteří se, pokud to přežili, mohli vrátit, ale jich mnohem méně, než bylo před válkou. A za druhé, bylo to osídlení méně Rusy, nejbliž Sověti. Totiž členy bezpečnostních sborů, důstojníci armády, tajných služeb a tak dále, ty, kteří měli zásluhy o komunismus a sovětský stát, dostali, což je pochopitelné, za odměnu byt přidělený nebo domeček nebo něco na Krymu, kde je přece jenom skoro věčný jaro a mnohem přímější teplota než v Moskvě nebo v Petersburgu. A tudíž to vlastně je to osídleno Sověty dodnes, nikoliv opravdovými Rusy, to je jenom, ale oni se samozřejmě cítí více přitahovány Rusy, Ruskem dnešním, než Ukrajinou, která byť s velkými křečemi a potížemi a všechno se vydala na cestu k demokracii. Tak jenom to krátce úvodu. Proč je to tak důležité? Nejenom kvůli Ukrajině, který nám zpátelný stát, druhá největší menšina po Slovácích v České republice jsou Ukrajinci. Máme jich tady mnoho, skvěle s nimi spolupracuju. Za prezidenta Masaryka tady byla Ukrajinská univerzita. Všechno to nás s nimi spojuje, ale především taky stejný osud, že jako se nám stal v roce 1938, prostě sousední velmoc obsadila, aniž by se dlouho ptala jejich území. Dokonce Hitler aspoň svolal předtím konferenci v Mnichově, aby se to nechal posvětit. No takový, o to se taky pustí nestará. Prostě to jenom obsadí. Tak to je dneska situace. A od té doby můžeme říci, že nastalo jiné období, už neexistuje jistota v Evropě, už není bezpečí pro každého a přestal fungovat i právo v Evropě. To je výsledek kroků posledních dvou měsíců. Na to bych rád upozornil a teď bych rád předal slovo senátoru Štětinovi, který byl dlouho, já jsem tam byl jenom na krátký návštěv, ale on tam pobývá déle a zná kraju ještě mnohem lépe než já. Děkuji, pane Schwarzenbergu. Dobrý den, dámy a pánové. Pan Niedermayer tady mluvil o té
nespolehlivosti při podpisování smluv s Ruskem. Já bych rád připomenul, že myslím, že to byl Churchill, který řekl, že každá smlouva podepsaná s Ruskem má cenu toho papíru, na kterým je napsaná. A myslím si, že to dneska je vidět, že měl pravdu. Já bych vám chtěl jenom na úvod na příkladu ukázat, jaké nebezpečí může vyplývat z toho, když budeme těm ruským státním orgánům věřit. Já jsem byl naposledy na tom Majdanu v únoru a byl jsem tam náhodou 20. února, kdy začalo to veliké krveprolití. Bydlel jsem v tom hotelu Ukrajina nad Majdanem a vím přesně, kdy ta velká provokace, která byla nastala. Bylo to v 8:03 ráno 20. února. Já jsem se podíval na hodinky, když jsem viděl padat první mrtvé takhle na vzdálenost asi 50 metrů z toho našeho hotelu. To komando, které tam bylo, zlikvidovalo během půl hodiny víc než 25 lidí a shodou okolností se spodní části toho našeho hotelu stalo volní obvaziště, kam nosili ty mrtvé a nosili ty raněné. Já jsem dělal léta válečného zpravodaje, prošel jsem víc než 20 válek, ale nikdy jsem neviděl to, čemu se česky říká tratoliště krve. Přesto foaje toho hotelu se prostě nedalo projít. A otázka je, kdo to byl. Nebyli to ani ti, co byli na Majdanu, ani ti Berkutovci, kteří představovali vládní síly, ale byl to někdo třetí. A podařilo se odchytit přenos radiovými vysílačkami mezi těmi střelci, kteří také nebyli označeni, podařilo se některým novinářům filmovat, a mezi jejich velením. A oni mluvili velmi čistou moskevskou ruštinou. Neznamená to ovšem ještě, že by nemohli být z Ukrajiny. V každém případě to byli příslušníci jednotek Alfa. Jednotka Alfa byla založena Federální službou bezpečnosti, což je vlastně následnice KGB, jako protiteroristická jednotka. A na Ukrajině má svoji bratrskou organizaci, ukrajinskou Alfu. Byli to Alfovci, kteří byli najati k tomu, aby destabilizovali situaci, aby byla ta potřebná krev, ta potřebná hromada mrtvol, aby se mohla spustit celá ta záležitost, která potom vyústila v okupaci Krymu. Nejzajímavější na tom pro mě bylo, že vlastně ty snajpři, ty Alfovci, stříleli z horních pokojů našeho hotelu. My jsme bydleli ve 4. patře a oni stříleli od někud ze 12. patra. Já jsem se tam ptal těch recepčních, a ona mi řekla, že před 14 dny si tam několik mužů objednalo pokoje v těch horních patrech, pravděpodobně na falešný pasy, a tam čekali na ten povel, kdy tu střelbu mají spustit. Spustili 20. února v 8:03 ráno. A to, co se stalo, mě velmi připomíná tu provokaci, kterou byl zahájen útok nacistů na Sovětský svaz, která se jmenuje Glivice, tato se jmenuje Kyjevský Majdan. Tak to jsem vám chtěl jenom říci k tomu, jaké metody vlastně ta tajná služba, Federální služba bezpečnosti, neboli KGB, poněvadž to není nic jiného, jaké používá. Děkuji za pozornost. Já také děkuji. Poněvadž to bylo avizováno, že to je diskuze, tak Dan Končina má mikrofon u sebe. Pokud má kdokoliv z vás jakoukoliv otázku, určitě může na naše hosty začít jít klást v tuto chvíli. Tak je zde někdo, kdo by se rád na něco zeptal? Zde mladý muž. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se rád zeptal z pohledu, nebo jaký je pohled politika na vyrovnání mezi ochranou lidských práv a mezi ekonomickými zájmy státu tak, aby to vlastně nepoškodilo ani národ, teda my jako Češi budeme vystupovat pro ochranu lidských práv, ale aby nás to nepoškodilo moc ekonomicky. Děkuju. Pánové, dosovíme slova pro Schwarzenberg. Popravdě řečeno, to je taková oblíbená legenda.
kterou používali dosti v době, když já jsem byl minister zahraničí, že bezpodmínečným hájením lidských práv otevřenými slovy vůči Číně, Rusku, kvůli různých diktatur na celém světě, jsme poškodili naše hospodářské zájmy. Já jsem se s tím trošku zabýval a tudíž jako první jsem se podíval na statistiku. Ostatně premiér Nečas, jak dávno, jak známo mě na brněnském veletrhu, na mě zaútočil, že kvůli dalajlamismus, protože já jsem přijal oficiálně dalajlamu, je český export poškozen. Během, to nebyla moje zásluha, to je zásluha těch dotyčných podniků, ale během té doby, já jsem byl minister zahraničí, narůstl skokově český export jak do Ruské federace. Pan Niedermayer říká, že donesl jste až dvojčícenými cifry. A to též bylo v Číně. V době, kdy bývalý ministerský předseda jezdil každou chvilku do Číny, dvořil se a zapřísahal se láskou k velkou Číně, to velký export nebyl. Poté opravdu se podniky rozjeli, seznámili se s čínským trhem a Číňané zásadně kupují nikoli podle politických ohledů, nejbrž tak, když je ta kvalita a přesvědčí. Tudíž jsme tam opravdu měli velké úspěchy, říkám, to není moje zásluha, jejich zásluha, taktéž do Ruska. A moje kritická slova opravdu je nepoškodila. Můžu vás o to ujistit. Podívejte se, jsou uzveřejněny mezi tím na ty čísla. Děkuji moc, panu Schwarzenbergovi. Další dotaz, prosím. Tak dáme přednost té... Ano, zkuste zvládnout bez mikrofonu. Já jsem se chtěla zeptat, kam až podle vás ta situace může dojít, respektive kam může Vladimír Putin tu situaci dovést, protože si pořád myslím, že nejsme ani v roce 1914, ani v roce 1938, tak kam až on může v té politice jít? No, doufám, že ho někdo zastaví, neboť právě mě to až strašlivě připomíná rok 1938. Přičem se to trošku časově odstavuje. Když Rusko obsadilo Jižní Osetii a Abcházii, tak to Západ sice bručel a protestoval, ale zásadně přijal. Teď se obsadila Krym, jsou silnější protesty, taky nějaký lehký sankce byly zavedeny, které obávám se, ale nebudou mít velký vliv. A jak známo, pochoutkami roste apetit. Takže očekávám, když se mu podařilo Abcházie a Jižní Osetii, teď Krym, že se podívá, co by bylo příští, buď to bude Gruzie samotná kvůli těm trubkám, kterým veškerý veškerá nafta a plyn ze Střední Asie proudí přes Gruzii, když je Gruzie obsazena, tak není jiné cesty než přes Rusko, což by byla ovšem velká výhoda pro Ruskou federaci. My se vrátili do stavu před 25 lety, nebo si vezmou ještě kousek Ukrajiny nebo celou, co já vím. Ovšem pamatujeme, když v roce 1938 Hitler provedl Anschluss, obsadil Rakousko, vyhlásil tam referendum, vyhrál to referendum s většinou přes 90% a v fotkách a v novinách se objevily fotky, jak Vídaňané a jiný Rakušany vítají německý vojáky. Prostě ty obrázky jsou až trapně podobný. To si říknou, oni tam mluví německy, zase opravdu Němci, tak jak patří k Německu. No potom pár měsíců na to by Mnichov připojil naše prohraničí, no a pět měsíců, ani ne, čtyři měsíce potom už obsadil zbývající české země a Slovensko bylo pod německou ochranou vyhlášený jako samostatný slovenský štát. Což bylo jenom takový skrytý podanství. Příště řekl si, že to
může takto pokračovat, v září útočil na Polsko a vznikla druhá světová válka. Myslím, že musí teď Západ, mocnost a celý svět, taky Indie a Čína, říct jasně Putinovi, že touto cestou to nejde. Nemůžeš se na to spolehat, protože máš jaderné zbraně, že můžeš všechno obsadit, po čem se ti zachce. Tady musí nastoupit velmi tvrdý sankce. A tak vám něco řeknu. Ano, je pravda, že asi sankce vůči Ruské federaci by poškodily i evropské hospodářství. Levnější plyn a levnější nafta by nebyly, exporty do Ruské federace by poklesly a tak dále a tak dále. To by lidé k ní nemají mnohem lépe vysvětlit než já. Ale promiňte, svoboda a demokracie, za to se muselo bojovat vždy. Vždycky to něco stálo. A dokud to bude jenom stát větší peníze a jisté uskromnění u nás, a ne krev, což bude stát, kdyby ten vývoj šel dále, kdyby opravdu, nedej Bože, někde vypukla války, tak buďme za to vděční. Děkuji, já ještě k té vaší otázce. Já myslím, že Putin použije onu slavnou abcházskou variantu, kdy si hráli ruští vojáci na mírotvorce. Nevím, jestli bude ten útok eventuální na Charkov, anebo jestli budou mít větší zájem o Oděsu. Celá tato záležitost na východním pobřeží Černého moře vyplývá z toho, že Rusko neustále touží po přístupu k teplým mořím. A vlastně, když oddali Ukrajinu, když dali Krym Ukrajině, tak ztratili velké přístavy a zůstali jenom Tuapse a ještě jeden přístav, jeho jsem jmenuji, jsem zapomněl, Novorosijsk. Potom museli zabrat Abcházii, aby získali Suchumy. A myslím si, že pro Rusko má dneska větší význam Oděsa, než ten průmyslový komplex na východní Ukrajině, ze strategických důvodů. Takže si myslím, že ta abcházská varianta nastane tím, že tajné služby Ruska vytvoří nějakou velkou provokaci, buď to zase nějaké velké krveprolití pro destabilizaci situace, nebo zapálí nějakou synagogu na Ukrajině a ruská armáda si na ty svoje tanky namaluje takový ty modrý kroužky, vyfasují modrý barety a vjedou na Ukrajinu pomoci bratrskému ukrajinskému lidu od těch fašistů, kteří ovládají Kyjev. To je moje představa o tom, co se bude dít. Děkuji moc. Zde mladá dáma měla otázku. Tady, Dané. Pánové, já mám takovou ožehovou otázku ohledně referenda na Krymu. Vlastně víme, že před několika dny proběhlo na Krymu referendum o odtržení od Ukrajiny a připojení k Rusku. Nicméně, když se na to podíváme v historických souvislostech, na Krymu v současné době žije 60% etnických Rusů, něco přes 60. Spousta Ukrajinců a pouze 13% krymských Tatarů, kteří ale neinklinují ani k žádné ze zúčastněných stran. Navíc podobné referendum proběhlo již v roce 2001 a výsledky byly velmi podobné těm současným. Krym je autonomní republika, která má dlouholetou tradici vlastně v různých separatistických tendencích. Velmi dlouholetou. A když se na to podíváme z historického hlediska, tak vlastně před pár desetiletími ještě Krym náležel Rusku. Nemělo by se západní společenství, Spojené státy a Evropská unie, alespoň zabývat výsledky tohoto referenda, namísto toho, aby je jednoduše smetli ze stolu? Vzhledem navíc ke zprávám pana Šarapatky, který tam byl jako pozorovatel tohoto referenda a nehlásil absolutně žádný způsob agrese ze strany Rusů nebo jakýchkoliv donucovacích prostředků ze strany Rusů. Děkujeme moc. Poprosím pana Schwarzenberga. Já bych řekl následující, že na začátku stojí právo. A když se poruší právo, to je ta závažná záležitost, že Rusko garantovalo
Ukrajině v roce 1994 ve smlouvě v Budapešti nedotknutelnost hranic za to, že Ukrajina odevzdala jaderné zbraně. Kdybychom začali uznávat, že každé území si může vyhlásit referendum a připojit se, kam chce, tak máme strašný stav v Evropě. Pak budou střety, které si nemůžete představit. Tady se musí aspoň dodržet ústavní postup. To je jedna věc. A promiňte, když jsou skleněné urny, do které se můžete podívat, jak tam hlasujou, a všude jsou ozvojenci okupační mocnosti, tak jsou obvyklé výsledky 95%. To bylo po Anschlussu v Rakousku taky. Připouštím, v obou případech je naprosto možné, ba pravděpodobně, že většina hlasovala, jak v Rakousku teda pro Anschluss, tak teď v Krymu na připojení Rusku. Jenomže pro jistotu to bylo tak provedený, že o svobodné volbě nebylo řeč. Takže říkám, když tam stojí ozvolenci cizího státu, když jsou skleněné urny, se veřejně hlasuje, tak to není žádné řádné hlasování. Co se týká Tatarů, já jsem, prosím, navštívil minulý rok v Čisaré, navštívil jsem tatarskou komunitu a oni taky před 14 dny se jasně vyjadřili, že nechtějí být připojení k Rusku, protože zkušenosti s Ruskem byly strašlivé v minulosti. Oni chtěli zůstat, byť nebyli šťastní z kroky ukrajinské vlády, oni by se říkali, ve srovnání je to furt ještě pro nás mnohem lepší. Takže co se týká Tatarů, ty byli jasně protiruský. Jenom pan Česen tam byl a dlouho z jejich představiteli rokoval. Tedy, ale to je ta většina v Sevastopolu, kde to vám rád věřím, že většina hlasovala pro Rusko. Ale právě nepodležené referendum nemůžeme vzít jako první úvah. Pač, ani žádnému Rusovi se nic na Krymě nestalo, nebyl ani svackován, nejbliž už tehdy, když jsem tam byl minulý rok, Ukrajinci mi říkají, že zacházejí z Rusy jako syrovými vajíčky, protože se obávají, aby Rusko je náhle neobsadil. Se mezi tím stalo. Tedy Rusové tam byli naprosto neohrožení. Tvrzení Putina, že byli v ohrožení, je opravdu čistá, bohapustá lež. Já poprosím pana Štětinu ještě, vydržte chvilinku, ještě odpoví na vaši otázku pana Štětina. Prosím. Děkuju. Já bych se pokusil vysvětlit, proč lidi na tom Majdanu jsou. Ono to není ani touhou, že by chtěli být členy Evropské unie. Oni nechtějí být členy nově vznikajícího nadnárodního celku, který má pracovní název Euroasijský svaz. Oni prostě do toho Chomoutu nechtějí. Oni mají svoje zkušenosti s genocidou z roku 1932, z gulagy, s deportacemi, přišli takřka o národní identitu, tak přišli takřka o jazyk. Oni prostě nechtějí do toho nového státního celku. Kdežto na té Ukrajině je trošičku jiná situace, ti Rusové, kteří tam žijí, právě proto, že jsou prosovětští, to jsou vlastně rodiny a příslušníci všech těch armádních sborů, z nich se vlastně ta generace tam rodila, ty nechtějí do Ruska, ty chtějí do nově vznikajícího Sovětského svazu. A měli by tu možnost mít, měli by mít nárok na sebeurčení, ale měli by toho dosáhnout způsobem, který je ústavní, poněvadž i ukrajinská ústava zaručuje menšinám, že se můžou ústavním způsobem parlamentní cestou ucházet například o nějakou autonomii nebo samostatnost. A to se nestalo. Takže já ctím tu jejich touhu, byť to byla touha být znova sovětčíkem, ale nemůžu připustit, aby se to řešilo tvrdou vojenskou agresí, jako to udělal Putin. Možná, že tenkrát i ty Němci, kterých taky bylo skoro 100%, chtěli zpátky do říše, měli k tomu upřímné pohnutky, ale tak to řešil, a jak to řešil Hitler, to bylo něco podobného, jak to řešil nyní Putin. Tak já moc krát děkuji. Dane, máme dalšího?
Tak. Hezký dobrý večer vám přejeme. Dobrý večer. Já teda nepovažuji za příliš efektivní hovořit o nepřítomném panu Putinovi, který nemůže přednést své argumenty, ale spíše bych se chtěl teda zeptat na jednu takovou osobní otázku pana Schwarzenberga, který v rozhovorech několikrát řekl, že se považuje za římského katolíka. Chci se ho zeptat, jak se shoduje římskokatolické vyznání, vlastně, které dalo by se říct, že musí být zakotveno na slovech, která napsal svatý Pavel v listu Římanům ve 13. kapitole, že veškeré vlády, které jsou ustanoveny od Boha. A pokud se někdo protiví vládní moci, protiví se božímu zřízení a přivolává na sebe boží soud. Čili jak je možné, že vy jakožto římský katolík jste jel na Majdan podněcovat proti ustanovené vládě, kterou byste jako římský katolík měl považovat za vládu od Boha. Považujete se tedy nadále za římského katolíka nebo za revolucionáře, který chce svrhnout legální vládu? Oboje, můj milý, oboje. Děkujeme. Já jsem přesvědčený římský katolík a taky by se mohli jenom podívat na katolické učení o oprávněném odboji. Ano, a jsem revolucionář, jde-li o opravdu důsledně diktátorský a korupční režim, jako to byl pana prezidenta Janukoviče. V tom případě se připojím radši k povstalcům. Ano. Tam ještě poprosíme o reakci. Takže myslíte, že křesťané bojovali proti Neronovi v Římské říši, který byl nepochybně daleko větším diktátorem než jakýkoliv Janukovič nebo Putin? To o tom nejsem přesně slavený. Oni byli tak málo, že se museli schovávat v katakombách, jak znám, když se ponořím do dějin. Tehdy to byla žalostně malá menšina, která se právě schovávala na boji, neměli ještě sílu. Ale byl si potom, jak mi měli dostatečný sílu, tak proti zlu taky bojovali. Tak, já poprosím o další dotazy. Já mám ještě jeden takový poměrně ožehavý dotaz ohledně Krymu. Chci se zeptat, nemohlo by být nějakým byť nepříliš vhodným řešením osamostatnění Krymu, aniž by byl Krym připojen k Rusku? Protože přece jenom musíme uznat, že Rusko má na Krymu svoje významné základny. V Sevastopolu kotví celá jeho černomorská flotila, která je pro něj klíčová. Například proti případným hrozbám z islamistických zemí, proti kterým se mimo jiné taky snaží bránit Spojené státy. A není přeci, byť můžou být obavy Putina z jakýchkoliv problémů strany jeho základen na Ukrajině z nové vlády vzešlé, tedy z Majdanu, neopodstatněné. Nebylo to něco podobného, nebyly stejně neodpodstatněné například obavy Američanů z jaderného programu Iráku, který se nakonec prokázal jako de facto neexistující pro nějaké využití armádní? Děkujeme moc. Tedy je pravda, že ostatně já jsem teda z toho tažení nebyl načal, ale to je jiná otázka, že se prokázalo, že Irák, ačkoliv to tvrdí sám o sobě, jaderné zbraně přestal vyvíjet po té, co byl rozbombardován jeho zkušební reaktor izraelskými nálety. To je známo a to je doby věděli, že s tím nemohu pokračovat. Měl ovšem k tomu použití nepřišel velké zásoby plynu a bakterických zbraní, částečně dodávané bývalým Československem, takže jsme docela dobře věděli, co má dispozici. Co se týká tedy jenom Iráku. Předtím, co se týká osamostatnění Krymu, byla by to jedna možnost, samozřejmě, ale jak známo, o to taky Rusko nemělo zájem. Ono to chtělo a co nejrychleji připojit. Jistota je jistota, co si
strčím do kapsy, to je moje. Je pravda, že mají tam vojenskou základnu Sebastopol, ale jak známo, měli dlouholetou smlouvu s Ukrajinou o používání této vojenské základny. No, proto tam měli taky spoustu vojáků, kteří teď využili. Oni naprosto nikdo jim nebránil v používání základny na Sebastopolu. Děkuji moc. Zde máme další dotaz. Dobrý večer. Já bych měl dotaz ohledně vašich poznatků, že říkáte, že šlo o nějaké válečné zločiny nebo o nějakou agresi. Mě by zajímalo, jak se liší Amerika a americké zločiny v Afghánistánu, v Iraku ohledně a ruských zločinů, údajných zločinů, protože podle mě se zatím v Rusku a na Ukrajině, na Krymu nic neděje tak zlého, co dělají Američané. A to by mě zajímalo, proč Česká republika a Evropská unie neudělala nějaké sankce Americe. Proč prostě zajímalo by mě třeba, proč Česká republika zhlíží Americe? Protože se zdá, že to tak vypadá, nebo vypadá to tak. Jo. Děkujeme moc. Já možná poprosím pana Štětinu také, aby odpověděl a oba dva možná na tuto otázku. Je pan ex-ministr zahraničí. Já bych jenom rád upřesnění vašeho dotazu. Jaké americké zločiny míníte? To bych rád věděl. Americké zločiny? Nevím, třeba prodávání zbraní do Syrie, do Afghánistánu, do Iráku, to, co tam dělali. Ano, ano, Irák, Afghánistán způsobil teroristické útoky na Ameriku, ale poplatili to způsobem daleko horším, z kterého věřitelně. Já to nechápu, takže bych chtěl vám vysvětlení, proč se to děje, proč se nechtou nebyli v té době, já se omlouvám, pravidlo je, že bude mluvit ten, kdo má mikrofon, to za prvé, za druhé, vy jste už dotaz dal a v tuto chvíli, ano, bude odpovědět, Ivan Šetina vám odpoví, a v tuto chvíli se prosím držíme toho tématu té ukrajinské krize, Krymu a tak dále. A pan Šetina. Mě vaše argumentace trochu připomíná Rudé právo, které vždycky psalo v Americe, také bijou černoch. Rozumíte, my teďka tady řešíme, co se děje v Rusku. A na tu vaši připomínku, čeho se Rusko dopustilo, vám řeknu, že ruská armáda, zejména 58. armáda Severokavkazského vojenského okruhu, pozabila skoro 100 000 vlastních občanů Ruské federace, myslím tím civilí v Čečensku. Ruská armáda pomáhala vyhnat z Abcházie 300 000 Gruzínů, kteří ještě dneska byli si v lágrech. Ruská armáda pomáhala občanské válce v Moldávii svého času, kde zahynuli stovky až tisíce lidí. To, co je ruská armáda, je dneska to nejregresivnější část společnosti. Čili ty zločiny se tam odehrávají jako na běžícím pásu. Nechte mě prosím pěkně domluvit. Pamatujete si určitě na to krveprolití z té jihovosetinské škole. V Beslanu. Ve severovosetinské škole v Beslanu. To způsobili čečenský teroristi. To způsobil a naplánoval Šamil Basájev. Já jsem ho dobře znal. Jeho neomlouvá vůbec nic, protože já jsem viděl, jak se přeměňoval z toho bojovníka za svobodu tu kreaturu, která si neštítí vzít za rukojmí děcka v tělocvičně. Ale on to sice řídil, ale ty děti rozstřílel právě tank té zmíněné 58. armády na pokyn FSB. To je přeci taky zločin. Takže kdybych takhle pokračoval, tak bychom těch zločinů mohli vysypat z rukávu ještě mnohem více. Tak, já děkuji. Dan Končina má dotaz, na mě mává. Já bych vás poprosil, vykoby to je zase dotaz za mě právě, proto jsme vás pozvali, protože pan Schwarzenberg určitě několikrát v Rusku byl a řekněme v zemích bývalého Sovětského svazu nebo i v Sovětském svaze. Nevím přesně, pan Štětina byl válečným zpravodajem
Mimochodem, to jsme možná nevím, jestli dodali na začátku, spoluzakladatelem Člověka v tísni, ale válečným zpravodajem v agentuře, kterou spoluzakládal sám a informoval o válečných konfliktech, které se děly. Poprosím dotaz, Dane, a ten dotaz je tento. Proto jsme vás poznali, jestli byste nám nepopsal, protože si myslím, že ne každý to jakoby bere jakoby na vědomí, jestli byste nám nepopsal, jakým způsobem Rusko jakoby informuje o tom, co dělá, jakým způsobem ten jejich aparát funguje, jakým způsobem potom na tom místě jakoby ovlivňují život dění těch lidí, kteří žili na jejich bývalém území, a jaký je scénář, jakoby Putinův scénář, když si vzpomeneme na jeho nástup do funkce, když prohlásil, že ten největší smutek cítí po tom, že se rozpadl Sovětský svaz, tak jaký asi scénář může držet v hlavě tento člověk s tímto aparátem, s touto mocenskou jakoby pozicí na mapě světa? Tak na to jsem vás chtěl poprosit vlastně o tenhle zkušenostní věm, který vy jste zažil na místě několikrát, stokrát. Tak poprosím pana Štětinu o odpověď. No, Putin nemůže překročit svůj stín. Putin je důstojník KGB, byl tak vychován, přemýšlí tak a přenáší vlastně tyto své zvyky a principy i do té vrcholné politiky a bohužel i do té politiky mezinárodní. A on má k tomu velkého pomocníka, to je právě Federální služba bezpečnosti Ruské federace. To je velmi profesionální organizace, jedna z nejprofesionálnějších tajných služeb na světě a jedním z jejich hlavních úkolů je dezinformace a to ovládají dokonale. To bylo třeba vidět, když byla čečenská válka, tak oni dokázali během 2, 3 nebo 4 let přesvědčit svět, že Čečenci jsou divoký horale a že jsou to všichni teroristi. Prostě to umějí zorganizovat a organizují to i v Evropě pomocí svých pátých kolon. Teď přeci naše republika je nadspaná agentama bezpečnostní informační služby. A všechny ty ruský, česky psané sdělovací prostředky, jak například rozhlasová stanice Hlas Ruska, ty v podstatě jsou tahaný za nitky těmi důstojníky Federální služby bezpečnosti, které tady jsou. A Čečensko tenkrát prohrálo díky té profesionalitě Federální služby bezpečnosti informační válku. Taky si ji prohrálo samo trošku. Já jsem znal dobře prvního čečenského prezidenta republiky Šerije Džochara Dudájeva, byl to dokonce můj dobrý přítel. A já jsem mu jednou říkal, Džochare, proč vy si nepořížíte pořádný tiskový středisko? A nebráníte se těm lžím, které jsou v těch ruských mainstreamových médiích. On byl voják, on to nepochopil, on prostě dával přednost těm samopalům. A proto to taky prohráli. A to, co se děje dneska, to šíření těch lží, proniká do Evropy a Evropa to ráda přijímá. Právě prostě díky té své laxnosti a díky té neznalosti těch reálií v tom Rusku. To je jedna z hlavních věcí, která mi vadí například v Evropském parlamentu nebo ve vládních strukturách Evropské unie. Čili Evropa nyní je znovu na hraně toho, že prohraje informační válku s ruskými tajnými službami. Tak já poprosím další dotaz z auditoria. Tady máme dámu. Já vás poprosím o mikrofon, aby slyšeli úplně všichni, na co se chcete zeptat. Já bych měla dvě otázky. První otázka je, proč je ta odpověď ze strany Evropy a Ameriky tak strašně pomalá? Vzhledem k tomu, co jsme zažili, druhá světová válka, před pár lety skončila totalita, jak je možné, že hned nebyla reakce taková, která by byla adekvátní a z mého hlediska by měla být velmi přísná, protože nebezpečí je hrozně vysoké. A to je první otázka. Druhá otázka. Nebylo možné tomu trochu předejít? Nebyla Evropa příliš opatrná právě při jednání s Ukrajinou a začleňování Ukrajiny do evropských struktur, aby byla Ukrajina trochu jistější? Bohužel jsem zjistil během posledních 70 let, že historické zkušenosti se nepřenášejí z generace na generaci. Předsudky ano. Tudíž to, co zažili naši otcové v roce 38-39, je zapomenuto.
předsudky z té doby někdy se trvají dosti silně. Za jedno, za druhé. Samozřejmě 28 evropských států, k tomu Spojené státy a Kanada, přimět k jednotnému jednání potřebuje jistý čas. A do třetice nesmíte zapomenout velké hospodářské zájmy, že několik evropských států má v Rusku. Ty jsou opravdu velice, velice silné a studí se každá vláda nejdřív podobe za uchem, co můžeme udělat, jak můžeme pomoci, aniž bychom si sami škodili. V tom okamžiku ovšem už je ta pomoc závažná nemožná. A je pravda, s vámi souhlasím, já jsem o tom měl nekonečné diskuse, dokud jsem byl ministr zahraničí v Bruselu, že náš přístup k Ukrajině, jo, budeme nějakou dohodu uděláme, ale nechceme vás jako členy Evropské unie, byl nemožný. To frustrovalo každého. Jo? Ale teď konečně pochopili, jakou vážnou situaci vytvoří. Nerozhodnutí. Ale už byl jeden okamžik byl rozhodný, to bylo při zasedání spojenectví NATO v Bukurešti, před to už je taky nějakých 8 let, co to bylo, kdy tehda na tlak Německa a Francie se nepodařilo začít jednání jak s Ukrajinou, tak s Gruzií o přijetí do NATO. Což ovšem Moskvy pochopili jako pozvánku. Jděte do toho. Ještě poprosím pana Štětinu, aby zareagoval. Ještě k té vaší otázce. Já mám v Rusku jednu přítelkyni, jmenuje se Valerie Novodvorská, je to dost významná ruská filozofka a několikrát jsem s ní dělal taky interview, když jsem novinařil v Rusku a ona mi jednou říkala, my Rusové máme radši salám než svobodu. A já se obávám, jestli to nezačíná platit i pro nás a pro Evropu, protože ta životní úroveň vlastně dovádí tu evropskou společnost na kraji jakéhosi civilizačního zvratu. Poněvadž taková ta slova, která jsou potřebná a které například používají Ukrajinci, jako je svoboda, čest a pravda, ty jsou považovány části naší společnosti a části evropské společnosti za staré harampádí. A to bude jeden z důvodů, proč ta Evropa hraje mrtvého brouka a proč ta evropská diplomacie ve věci Ukrajiny prostě zkrachovala a propadla. Ten civilizační posun z dobrého bydla. Děkuji moc. Dobrý večer, já bych se rád zeptal. Pan Štětina mluvil o tom, že vlastně v Beslanu byly také zločiny. Takže z toho vlastně vyplývá, že Američané mají na svých rukách také zločiny, ale tím, že nejsou ruské, tak vlastně jsou lepší. A pak bych se rád ještě zeptal, jak je možné, že byly na Mejdanu vlastně záběry, kde jsou jednotky Mossadu nebo Blackwater? Jak? Jednotky Mossadu? Speciálně jednotky Mossad izraelské. A to Blackwater jsou záběry. To je blbost. Jednotky Mossadu, kdo tomu... Agenti Mossadu. Není ani známo v Izraeli. Buď tudíž, kdo vypozoroval jednotky Mossadu, to taky není, jsou jednotky, nejbrž je velmi efektivní tajná služba. Ale že by Mossad měl jednotky a v Kyjevě, to jsou opravdu už fámy. Promiňte. Koho tam vypozorovali? A tady Blackwater? Prosím? Americké jednotky Blackwater? O tom taky nevím. Kde máte o tom důkazy? Můžete mi je předložit, prosím? Tak teď momentálně ne, ale jsou záběry. Tak dobrá, tak až je budete mít, tak mluvte o Blackwater. Který nikdo jiný nevypozoroval mimo vás. Tak můžu vám je poslat? Prosím, ano. Dobře, děkujeme moc. Tak já poprosím... A ještě pan Štětina, až se by mi odpověděl. Určitě, pane Štětinu. Jaká byla to otázka ještě jednou? Že jste mluvil vlastně o zločinech v Beslanu a mluvil jste, že vlastně Rusové mají na svých rukou také zločiny. Takže v tom případě, že pokud mají Američané taky zločiny, tak jako ruské zločiny jsou horší? Já té vaší otázce nerozumím, zkuste ji formulovat nějak jinak. No vy jste se vyjádřil vlastně ke škole v Beslanu, že Rusové mají na svých rukou také zločiny. Ano. To jsem se vyjádřil, že je rozstřídil ty děti ruské. Ano, ale neodpověděl jste vlastně na ty zločiny Spojených států.
Já teďka mluvím o Beslanu, já jsem o zločinech Spojených států nemluvil. Já vám na to asi odpovím asi takto, jo. Já jsem trošičku jaksi posunutý v posuzování Spojených států, protože moje maminka byla Američanka, která se narodila v Chicagu a celý život mě učila úctě k americké diplomacii, k americké demokracii a k americké svobodě. Takže já jsem poněkud zaujat. Ale to, co mi máma říkala, to je prostě pravda. Amerika je prostě stará, tradiční demokratická země, kdežto Rusko se posunulo nyní od autokratického režimu k přímému režimu diktátorskému. To je ten hlavní rozdíl, který já vidím, a to je odpověď na otázku vašeho pana kolegy. Tak já poprosím další z auditoria, kdo by je rád. Tady ten mladý muž. Za tebou, Dané? Tam. Tam. Hezky dobrý večer. Dobrý večer. Tady ještě nezazněla ta věc, a sice ta skutečnost, že jsme totálně závislí na ruském plynu a ropě. Nebo minimálně to ten podíl plynu a ropy z Ruska je dost významný. Můžeme my, Česká republika, Evropská unie, vůbec udělat něco opravdu efektivního, když jsme takto závislí? Tak já poprosím mikrofon panu Schwarzenbergovi. Ano, to, co může udělat každý závislý, zbavit se závislosti. A do jisté míry, řekněme, je to dneska možné. Neboť díky tedy posledních let už nevedou rouhy pouze z východu na západ, nýbrž taky jejich spoustu potrubí, kterou vedou ze severu na jih nebo z jihu na sever. Tudíž, ale přiznávám, že to by bylo dražší, můžeme nahradit dodávky z Ruska těmito potrubími dodávky, ať je to z Alžírska, nebo ze Středního východu, nebo dokonce i ze Spojených států, je to plný přebytek plynu. Takže ropa se dostává všude na světě. Ano, je to možné nahradit, nemusíme být závislí, ale přiznávám, že by to stálo větší peníze. Pan Štětina bude také chtít odpovědět. Jeden ze způsobů řešení je snaha po zachování energovodu, které ještě Putin ovládá. Pan Schwarzenberg to tady naznačil, přes tu Gruzii od Kaspiku do Černého moře vedou tři roury. To je ropovod Baku, Tbilisi, Poty starý, nový ropovod, který má 1,80 m v průměru, obrovská roura Baku, Tbilisi, Džejhan na jižním pobřeží Turecka ve Středozemním moři. A potom plynovod Baku, Tbilisi, Erzerum. Proto byla ta invaze, ten pokus ovládnout v roce 2008 Gruzii, to se nepovedlo, paní Gruzíni se v podstatě ubránili, zabránili přepadení svého hlavního města. A pro nás je to velmi důležité, poněvadž z toho ropovodu Baku, Tbilisi, Džejhán, už Česká republika pokrývá 15% své spotřeby ropy. Ty se nakládají v tom Džejhánu se nakládají na tankery, vozí se do rieky, tuším, a tam začíná prostě ten evropský systém. A to je hodně. A to bychom si měli uchránit. Proto my bychom měli i z čistě utilitárních a pragmatických důvodů chránit svobodu Gruzie, protože když přijde Gruzie o svou samostatnost, tak přijdeme i o těch 15%, o kterých mluvím. Tak děkuji. Hezky dobrý večer. Prosím vás, já bych se ráda zeptala, nebo abyste zkusili vysvětlit nebo udělat jasno. I včera v debatě u paní Jílkové, nevím, kdo to jak považuje za seriózní pořád, ale myslím si, že tady tito dva pánové hodně jdou na podstatu toho problému. Ono pořád není jasné. Oni mají pocit, že to vyvolali, konec konců včera v tom pořadu to zaznělo několikrát, banderovci, živly, které rozvratné živly, a de facto Putin jenom bránil fašistickému puči, ano. A prosím vás, vy když jste byl v tom hotelu, nebo když jste tam, vy jste na tou
Ukrajině byl. Viděl jste to přímo ze zhora. Zkuste prosím tady popsat, jako co tam byli za lidé. Byli to skutečně banderovci, byli to skutečně fašisti, byli to skutečně agenti Mossadu. Ano. A prosím vás, takové fabulace, když to nikdo nevysvětlí, a pak, když je jeden nějaký názor, který to zkusí popsat, řekněme objektivně, v tisku se okamžitě ozvou protipóly, tak jak se v tom má normální člověk orientovat? Děkuji. Děkujeme za dotaz. Můžu? Já vždycky si ošahávám věci svýma očima. Celý život jsem se tak dělal, poněvadž sdělovacím prostředkům jako novinář moc nevěřím. A co nevidím na vlastní oči, tak prostě to pro mě neexistuje, nebo s velkou opatrností. A ta autopsie, to znamená to osobní poznání, právě u tohohle toho Majdanu hraje velikou roli. To, co se tam odehrávalo, nebo už odehrává už vlastně asi 4 měsíce, to je velké vzepětí Ukrajinců. To je prostě epopej, řekl bych skoro hrdinská. Když tam půjdete a budete s těma lidma mluvit, tak zjistíte, že ty začmouzený dětkové zarostlí, že jsou to primáři, že jsou to doktoři, že jsou to studenti, který se tam střídají, že už tím Majdanem prošlo několik milionů lidí. Jeden den tam dokonce milion stál na tom náměstí. Takže pochopíte, že to skutečně je velice spontánní národní ukrajinské hnutí. A co se týče těch takzvaných fašistů, oni tam jsou, ale oni jsou u nás i na Šluknovsku a oni jsou na Broumovsku a občas zabrousí k synagoze v Plzni. Vždycky jsou. A když jsou takovýhle kataklizmatické události, jako je revoluce, nebo se to v revoluci nakonec proměnilo, tak tam v těch kalejvalách ty fašouni lověj. Ale zrovna tak jako u nás, i tam je to záležitost marginální. Hlavní je ten tón toho Majdanu a celých těch událostí je skutečně celonárodní zepětí Ukrajinců. Jak se k tomu má člověk vyznat? Já bych to rád potvrdil. Samozřejmě dějiny Ukrajiny jsou hrozné kutem, nicméně bychom měli vidět věci ve správných proporcích. Banderovce pamatuju ještě jako dítě, když teda režim vystrašil celé Československo, že banderovci pochodují přes Československo do západního Německa k Američanům. Tehda byli policajti všude, armáda projížděla a tak dále, snad 20 000 jich probylo. Od té doby to strašidlo znám. Samozřejmě pro leckého Ukrajince je Stefan Bandera, hrdina, bojovník za svobody. Já ho nepohoruju. On spáchal dost vražd, jak Poláků, tak Rusů, tak Židů. Což o to. Ale jako mnoho teroristů v třetích zemích platí jako pro některé národní hrdina. A je to věc dávné minulosti. Dneska o velkým vlivu banderovců mluvit je blbost. Jsou tam pravé strany, to je pravda, ale daleko to není nacismus, nebyž fašismus, kdybyž velcí nacionalisté, tak jako to bylo taky u nás ještě před druhou světovou válkou, což o to. A já jsem na tom Majdanu byl, já jsem se díval, ty ultrapravice, nebo silná pravice ukrajinská, používá vlajku první nezávislé ukrajinské republiky z 20. let, to je vlajka červená. Viděl jsem některý, ale v moři těch modrožlutých jich byly zatraceně jich málo. A taky se poslouchal ty hesla, mluvil s těmi lidmi tam. Ano, byli tam nějaký, ale jich bylo tak málo, a jak říká, já jsem jako student se podíval na lecké demonstrace, a když byla demonstrace závažná, že tam bylo 10 nebo u nás v střední Evropě, když je to 10 000 lidí, tak se vždycky nějaký extremisté přichomejtou. Ať to bylo v Německu v 70. letech proti vietnamské válce nebo cokoliv jiného, proti Šahinšahu, proti jaderným elektrárem a tak dále a tak dále, tak vždycky mezi rozumnými demonstraci se někdy přichovají to nějaký extremisté. Člověk musí vidět jenom poměr těch číslech.
Tak určitě se můžete ptát dál a dál, vyzývám vás, tady budeme asi pravděpodobně reagovat, jo, ale určitě se ptejte, máme pár posledních dotazů, které jsou před námi. Prosím vás, já jsem měla možnost nedávno na Ukrajině taky v Kyjevě být několikrát, takže můj pocit je takový, ti lidé byli zklamáni hlavně tím, že jim jejich prezident, vlastní prezident sliboval, že dojde k asociaci s Evropskou unií a de facto, jak řekl, ne, my se přikloníme k Rusku, tak vzniklo něco možná tady, jako byla sametová revoluce. Ti lidé se prostě nakrkli. Já to řeknu, je to takto řečeno slušně, ano. To je možná můj pocit na vysvětlenou tady lidem, kteří skutečně podléhají tomu, že to tam bylo zmanipulováno, že se k moci chtěli dostat fašisté. Konec konců to tady bylo řečeno přednášejícími, kteří řekli, že demagogie a informační válka bezpečnostní služby Ruska jsou na velmi vysoké úrovni. To znamená, že odvedli vynikající propagandu. Já ještě jenom takový poznatek z olympijských her. Já si myslím, že on to už musel mít promyšleno velmi dobře, když se svět bavil. Jo? A že on už věděl, samozřejmě věděl několik tahů dopředu. A de facto, když všichni byli uspaní a koukali se na to, jak je to všechno hezké, tak on už věděl, co s tím Krymem udělá. Tak to je jenom můj poznatek. Jestli můžu ještě k tomu, co říkáte vy, když mluvíme o těch pohnutkách, které vedou k tomu Majdanu, tak bych si dovolil upozornit i na určitá nebezpečí, která z toho Majdanu vyplývají. A to je to, že se z toho stala veliká síla, která ovlivňuje například parlament nebo vládní orgány. Já jsem to tam zažil přímo jednou na místě a to bylo v době, kdy Kličko přišel na tu tribunu a říkal, já jsem uzavřel smlouvu s panem prezidentem Janukovyčem, že budou předčasné prezidentské volby. A celý to zašumělo takovým nadšením. A potom Kličko řekl, a budou v prosinci. A všichni zahučeli zklamáním, protože to byl ještě skoro celý rok. A přišel k němu jeden takový kluk, no mu bylo 40, ale pro mě je to kluk, a vzal si od něho mikrofon a říkal, tak to ne, pane Kličko. Já tady se svým tátou a s mýma klukama ze Lvova už mrzneme 3 roky. A jestli on neodstoupí do zítra 10 hodin do rána, tak my půjdeme a ten jeho barák vezmeme útokem. A on odešel, druhý ráno prostě Janukovič zmizel. On to prostě musel vědět, jo. A v tom je právě ta síla toho Majdanu, která se projevuje třeba i někdy negativně. Když se určoval minister obrany, nový minister obrany, se dělala ta vláda, tak Majdan protestoval, říkal, ten tady mezi náma nikdy nebyl. On se nikdy nepřišel. My tady umíráme a mrzneme a on to nebyl. My chceme, aby to byl někdo z nás. A tenhle ten tlak tady prostě může pokračovat a může být i docela někdy i jaksi destabilizační. Tak, poprosím další dotazy. Pokud se přihlásí někdo jiný než ten pán, který už se dvakrát dotazoval, tady. Dáma. Tak já bych se teda zeptala, ze sdělovacích prostředků víme, jaké jsou reakce Spojených států, jaké názory zastává Evropská unie, jak se domlouvají, ale co jsem se nějak nedozvěděla nebo nepostřehla jsem, co na to OSN a jestli nějak se k tomu vyjádřila i Čína, který je vlastně vedlejší soused z druhé strany. Tak já poprosím pana ex-ministra. OSN se mohla těžko věřit, nebo těch známo. OSN je ovládána bezpečnostní radou Spojených národů a tam má Rusko veto. Takže k akci Ruska se Spojené národy můžou jenom mňoukáním vyjádřit, ale několik závažněji. To nám musí být jasný. Čína v tom má takový trošku rozporuplný vztah, nebo na jedné straně
říkají, že Ukrajinci mají být samostatní. Na druhé straně jim vyhovuje precedens, že velmoci může sebrat sousední území a nic se jí nestane. Co si budou pamatovat do budoucna taky. A odkazem na to uvidíme, co oni povedou. Tak děkuji moc. Dám prostor posledním třem dotazům. Dobrý večer vám přejeme. Dobrý večer. Já bych se zeptal, taková paralelní otázka, trošku fikce, no ale to předválečné Československo jako nesměřovalo, nebo mohlo by, nesměřovalo k federalizaci, která se vlastně nabízela, bo tou laxní politikou, poskytnutí minimální autonomie pohraničním oblastem. Samozřejmě bylo to nakonec pro Podkarpatskou Rus, jako to bylo schválené, ale už se to moc neuskutečnilo. Teď by to bylo možné, tenhle ten model na Ukrajině, jako opravdu takovou klasickou federalizaci a tou zemí tím přislíbit těm lidem jako možnost v tom státě dále pokračovat. Děkuju. Pravděpodobně ano, ale na to se jim nedá čas. Prezidentská diktatura opravdovou federalizaci samozřejmě neumožnila. Teď, kdy přišli byť revolučním krokem přece jenom demokratické sílých moci, tak mohl začít zajednání jen o federalizaci Ukrajiny. Ale promiňte, než se taková nová federální ústava vytvoří, já je rozumný, to obyčejně vyžaduje čas, kompromis mezi různými stanovisky a tak dále. A ten čas Kyjevu nebyl dopřán. Ano, ten čas nebyl dopřán a bylo to vlastně tou zásadní chybou prezidenta Janukoviče. Všecko to začalo pokojnou demonstrací. Skoro 3 měsíce to byla demonstrace. Potom, když vyhlásil Janukovič ty drakonické zákony, které udělali vlastně z těch 100 000 lidí zločinci, který je možno okamžitě posadit do vězení, tak se ta demonstrace přeměnila v povstání. Teprve tehdy, když vlastně diktátor se projevil jako diktátor. Ta trpělivost byla úžasná. A tím vlastně Janukovič dal možnost, že jsme se dostali do té časové krize a odevřela se tím vražděním toho 20. února potom celá ta peripetie a dramatické obsazení Krymu. Děkuji panu Štětinovi. Poslední 2 otázky zde. Jestli se můžu zeptat, co znamená, že vlastně Evropa a svět neuznává referendum a neuznává připojení Krymu k Rusku a jediný stát, který to uznává, je Rusko. Co to znamená v mezinárodní politice, teda pro ten Krym samotný? No, Krym samotný bude jako Rusko izolováno. A samozřejmě nikdo nebude jednat s novými krymskými úřady. Jsou teď čistě odkázány na Rusko. A Rusko bude mít jistý, byť nepřeveliké potíže svou vlastní izolací. Takže jenom nikdo neuzná ty nové úřady nebo nové představitele tam. Děkuji moc. Tam se ještě někdo hlásil vzadu? Tak tam rovnou máme poslední 2 dotazy. Dobrý večer. Já bych se jenom zeptal, jestli si dokážete představit, že by se něco takového stalo i u nás, jakože v Česku, nedej bože. Že třeba jakože Rusko čím dál více posiluje, získá Ukrajinu, za nějakých 10 roků vyhrajou volby, nedej bože, komunisti a potom tady oni zruší naši účast v NATO a vystoupíme z Evropské unie a najednou se stane úplně něco podobného, co se děje teďka na Ukrajině. Samozřejmě, že se to může stát. Teď máme politickou stranu, velice silnou, parlamentní, jmenuje se Komunistická strana Čech a Moravy. Jejíž hlavním zahraničně politickým požadavkem je, abychom z NATO vystoupili. To se může velice dobře stát, když ještě nabídou na síle a budou podpořeny jinými levicovými stranami. To se všechno může přihodit. A co se týče teda eventuálního jaksi toho zásahu do Karlových Varů, který máte například na mysli, tak já si myslím, že prostě oni můžou všecko, vždyť ten Putin je zločinec. Rozumíte, to je člověk, který neuvažuje racionálně demokratickým způsobem
a my od něj můžeme očekávat cokoliv. A proto si myslím, že bychom měli zachovávat určitou jednotu nejen v Evropské unii, ale i v těch zemích, které si tu sovětskou okupaci prožili, například ve Vyšehradské čtyřce, která přijala jako jedna z prvních jako docela razantní rezoluci k tomu Krymu. Takže trochu strachu nám nezaškodí. Budete chtít reagovat ještě na to nějak? Já bych řekl, každý člověk je určen ve svým myslení původem a především školami, kterými přešel, a vývojem života. A prostě si musíme uvědomit, že zde nejde jenom o hospodářské otázky, jak někteří západní komentátoři si představili. Vladimir Vladimirovič Putin je absolvent Akademie Felixe Edmundoviče Dzeržinského, což byl jeden z podstatnějších masových vrahů 20. století. A hrdě se k této škole a výchově zdá a říká sám o sobě, že je čekist. Takže to není, řekněme, typický příklad demokratického politika. On má svoji výchovu a on v tomto světě žije. A poopravě bych někoho předtím říkal, že Putin řekl, že je smutný z rozpadu Sovětského svazu. By smutný, to by mě nevadilo, já bych ho dokonce chápal. Když mi říše vymizí, tak je to vždycky blbý pocit. Ale on řekl něco jiného. On řekl, že to byla největší geopolitická katastrofa 20. století. Poté, co byly přece jenom dvě světové války a jiné události, které by snad větší katastrofa než rozpad Sovětského svazu. On žije v tom představu, že jeho úkol je říši zase obnovit. Což se někdy v dějinách stalo. Spousta Němců bylo v 30. letech o tom přesvědčení, teď jsou to někteří Rusové o tom přesvědčení. No. Ještě budete reagovat. No, já jsem před Vánoci byl na Majdanu a setkal jsem se tam s ex-prezidentem Gruzie, panem Saakašvilim, který taky přišel ten Majdan podpořit. A on mě jasně říkal, jestliže Putin ztratí Ukrajinu, tak je to začátek jeho konce. Proto ta urputnost, proč on to cítí. A po těch demonstracích, které byly například minulou neděli, je vidět, že se tam v tom Rusku něco děje a já prostě věřím, že jednou ta jiskra z Ukrajiny přeskočí i tam. Tak, no a jeden svět pokračuje a zároveň asi končí i poslední otázkou. Tam byly ještě... Dívka před vámi. Tak dívka bude nakonec, jo, jako bonus pro Karla Schwarzenberka. Jo, tam se před ní ještě hlásil tam tento mladý muž, tak ještě ho prosím vyslechněte, pane Schwarzenberku. Dobrý večer, já jsem měl nějakou jednoduchou otázku, jestli ten zločinec, o kterém se tady bavíme, nebyl těm zločinům vlastně vyprovokován. Když se rozděloval Sovětský svaz, mám pocit, že Spojené státy ústy pana Busha staršího slíbili tehdy panu Gorbačovovi, že Evropa nepůjde. Můžete se jenom postavit, my vás nevidíme. Teda pan Štětina vás nevidí, jsou starší muži. Ne, není třeba, nevěděl, kde jste. 2,10 metry před náma. Že pokud bude souhlasit se spojením německých států dohromady, že Evropa nebo NATO už nepůjde směrem na východ. A pak se tady objevovaly nějaké spekulace o radaru a protiraketové obraně v Polsku. Pak se objevovaly nějaké spekulace, že by to snad mohlo být i na Ukrajině. V globálně významných místech Rusko soustavně přichází na silnou demokratizaci o své spojence, ať už to je Libie, ať už to je teďkom třeba Sýrie a podobně. Jestli tady tohle nebyl nutný krok Ruska, aby řekl západnímu společenství, tak takhle teda ne. Děkuji. Tak já poprosím pana exministra. Pokud byla domluva, že se nepřiblíží hranice Sovětského svazu, jenže jak známo, ale mezi tím vymizel. A ty národy, které mezi tím byly přijati do NATO, sami o to požádali. Dokonce byl jistý odpor. Já se na to dobu dobře pamatuju a přemluvit Američany, Francouzi, Němce, aby
nás přijali do NATO, to stálo velké úsilí, ale bylo to naše svobodné rozhodnutí, rozhodnutí našich svobodně volených vlád ať to, a parlamentní rozhodnutí, a to bylo v Polsku, u nás nebo v Maďarsku. A s odpuštěním řečeno, já bych byl velice proti tomu, aby umluvami mezi velmocemi se určoval osud malých národů, co smějí dělat a co nesmějí dělat. To by byla taková forma jemnějšího protektorátu. Takže tak to bylo, popravdě řečeno. Diskutovalo se samozřejmě taky o tom radaru, taky který měl být v Brdech. A v té souvislosti se měl velice zajímavý zážitek, který taky jasně demonstruje ruské myšlení. My jsme byli předsednictví Evropské unie, tudíž jsem s předsednickou trojkou, to je ta stávající předsednická moc, to byla Česká republika, s předešlou, to byla Francie, a pozdější se Švédskem, jeli do Moskvy jednání. Měl jsem svým ruským kolegou velmi věcná, velmi příjemná jednání. Všechno se vyřídilo v pohodě a pak byla ale tiskovka. Když člověk sám byl letoucí tiskový mluvčí, dával mnoho tiskových konferencí v životě, tak ví přesně, když se objeví objednaná otázka. Tedy když jeden novinář nebo novinářka je pošťouchnutý, aby ministrovi kladli jistou otázku. Oblíbená to metoda. No a tiskovka probíhala, najednou povstala krásná dívčina ruská, ptala se Lavrova, jestli to platí, že když bude radar v Brdech, že budou rakety v Kaliningradu, čili Královci. Načež on povstal, říká ano, budou-li americký radary ve východní Evropě, tak umístíme rakety v Kaliningradu. Načež jsem se dovolil podotknout, že dle mých skromných zeměpisných znalostí je z Prahy a Bodeč z Brd mnohem blíž ke kanálu La Manche než k Uralu, tudíž při nejlepší vůli nemůžeme přináležet v východní Evropě, nebož k střední, na nejvíc západní, když je nám jenom dvě části. Načež on se na mě vítězl slavně podíval, to by celý účel, aby toto tam mohl říct. Ne, vy patříte k východní Evropě ve Spojených národech, jste ve skupině východních států, což je pravda, co se stalo v roce 1948. Což ale znamenalo ne historickou připomínku, nýbrž vy patříte do naší obory. Vy Češi nejste úplně svobodní, vy patříte do naší obory a musíte se držet našich mantinel. To bylo jasně tím zřečeno. Tak já děkuji. Máme tady poslední otázku. Tady máme krásnou dívčinu teda, tak uvidíme, jestli má tu otázku připravenou nebo normál. Prosím, já jsem jenom s tím dotazem. V souvislosti s tou otázkou, jestli by se to samé mohlo stát u nás, to co na Ukrajině. Setkám se s tím často, že u nás sílí takový proruský názor, bych řekla. A jak si vysvětlujete takové to více proruské smýšlení, že spousta lidí to začíná stále víc táhnout na východ, nebo to možná táhlo pořád. A není to jenom u starších lidí, ale průřezem všech ročníků. Prostě to proruské smýšlení tu je. Zdá se mi, že je stále silnější. A čím si to vysvětlujete? Protože ti lidi proto určitě mají nějaký důvod, nějaké opodstatnění. A proč to tak dělají? Proč se obrací tam, kde si myslím, že to opravdu není dobré? Z jakého důvodu? Protože z historické zkušenosti víme, že nikdy... Jste úplně hypnotizoval. Ježi, jak jsem se na ní díval? Nepešlo nic dobré. Bohužel ne. Tak já poprosím pana Štětinu a poté pana Karla Schwarzenberga. Tak těch důvodů je celá řada, například i ta sociální situace, a když prostě si lidi přečtou každý den v novinách, že bude tady o 50 tisíc nezaměstnaných víc, tak čistě jaksi přirozených důvodů si říkají, no přeci my to nemůžeme podporovat a my do toho nepůjdeme. To je jeden z důvodů.
Druhý důvod je skutečné to vítězství té informační války. Já nevím, jestli si někdo z vás tady kupuje Halo noviny, já si je kupuju a je čtu velmi pravidelně, pak když o mě nenapíšou týden, tak jsem celý nervózní. A to, co oni vypouštějí, to je skutečně opravdový jed, který potom přebírají nejrůznější servery, který už mají svoje placené hatery, který prostě rozsívají to, co teda to ústředí a ústřední výbor komunistické strany vypouští. A že to dělají ve spolupráci s těma ruskýma tajnýma službama, to je na snadě. A to je vlastně to, co se nazývá úspěšná propaganda. Tak to je ten druhý hlavní důvod. Tak, pane Schwarzenbergu, vy jste chtěl, ale otázku krásné dívčiny musíte jít zodpovědět nějak ještě. No, jedna otázka je, která máte ještě na mě, která není zodpovězená. Máte ještě nějakou otázku, prosím vás. To byla jenom jedna otázka. Dobře. Já bych jenom něco, co budu říkat se na to Štěstina. Podle jenom čísel, který jsme měli v ministerstvu zahraničí, je v České republice činí několik set ruských agentů, přímo agenti placení Federální informační službou. Takže to si musíme uvědomit, když o těchto věcech mluvím. Tak, já děkuji moc našim hostům. Ještě než jim zatleskáte, Dan Končina ještě má 30 sekund. Pro ten potlesk vám samozřejmě dám dostatek prostoru. Já bych vás chtěl pozvat hlavně za rok na pokračování Jednoho světa na další ročník. Děkuji vám za ten letošní, bylo to skvělé i díky vám v podstatě. Možná, když budete sledovat naše stránky, zjistíte, že třeba se nám podaří zorganizovat v průběhu roku třeba další debatu, třeba s experty na Ukrajinu, jako je pan Romancov, který slíbil, že by mohl dojet třeba v následujících měsících. Můžeme se pokusit třeba o ještě větší vyváženost a ještě nekonečně další vyváženost. A o tom je jeden svět v podstatě poznávat jiné kultury a hledat důvody, proč jedna strana obhajuje něco, druhá strana obhajuje něco a hledat jakoby východiska z těch pochyb, které máme, a proto se na ty věci ptáme, proto si o nich čteme, proto existuje i festival Jeden svět, aby pomáhal ty oči otevírat. Takže vám děkuju za všechny organizátory i za Člověka v tísni a děkuju především vzácným hostům. Díky moc. Tak Dan Končina a my děkujeme Karel Schwarzenberg a Jiří Štětina. Tak přátelé, děkujeme moc, zveme i na další ročník v roce 2015. Dovolte dvě slova na závěr. Já jsem se na tom Majdanu naučil ten nádherný pozdrav, který se tam zdraví a já si ho dovolím. Sláva Ukrajině! Sláva Ukrajině!